tak nám do firmy dali nový software. Možná to si právě teďkon říkáte. Ale nebojte se, my z Firu vás v tom nenecháme. Víme, že se to občas ve firmách děje. Nasadí se nový software, nikdo k tomu nedostane žádné informace a celé učení je potom takový pokus omyl. Přesně proto jsme vytvořili Fidu Akademii. Chceme, abyste poznali Fidu tím možná nejjednodušším způsobem. Víme, že za chvíli zase musíte vyrazit za zákazníkem, nebo máte před sebou další call nebo meeting. Nebo že by to snad byla přímo účetní uzávěrka? Proto je Fidu Akademie udělaná tak, abyste se mohli k ní kdykoliv vrátit, až vy budete mít zase chvilku času. Do Fidu přistupuje více lidí z vaší firmy a každý má přidělenou nějakou roli. Máme tady běžné uživatele, manažery, kteří schvalují výdaje, hlavního správce, účetní, AML zmocněnce a tak dále. A přesně takhle jsme Fidu Akademii rozdělili. Nechceme vaši účetní zatěžovat tím, co dělá manažer při schvalování, protože víme, že ji zajímají úplně jiné věci. Vyberte si tedy dole vaší roli a vrhněte se do jednotlivých lekcí. A nebojte se, bude to v klidu.